Přátelé, vítejte u devadesátky přesněji řečeno 90. pokračování podcastu Keci a politika. No, devadesátka to je vysoký číslo, teď jsme si právě s tady otcem zakladatelem Petrosem Michopulosem řekli, že v březnu u toho z tého výročí musíme něco udělat. Je to tak, Petrosi? Trachtaci. Uděláme trachtaci. Jako vždycky. A současně zdraví Máťu Bartkovského, který je u toho s námi od začátku. Dobrý taky. den, zdravíčko z režie. Tak, já si obvykle na papír napíšu pár témat, abychom měli nějakou strukturu té, té debaty, ale tu dramaturgii mě teď vyrazil z rukou Souce Šot a naši milí prezidenční kandidáti, takže témata napsal sám život. Takže ještě, ale než se do nich pustíme a začneme mluvit o tom, co se stalo včera večer a dneska odpoledne, tak malá informace, v úterý máme vystoupení v Havličkové brodě v klubu OKO od 18 hodin, o den později v Hlučině taky od 18 hodin v místním kostele a ve čtvrtek 12. ledna máme další živé vystoupení v brněnském supersále Sono a to od 20 hodin. A protože v ten samý čas bude na TV Nova rozhodující prezidentská debata tři hlavních prezidentských kandidátů, tak bychom všechny majitele lístku chtěli upokojit a říct jim, nic se neděje, myslíme na to, o nic nepřijdete, přátelé. Vedle našeho živého vystoupení připravujeme takovou originální souběžné komentování těch, té debaty, co půjde v televizi. Je to tak, Petrosi? Takže takový kinoautomat. No, no, no. Bohužel tam nebudeme moc říct, Laterna prostě, maťka. jak to dopadne, Kino. jo. A, a nebudou moc hlasovat o tom, jestli eh, Babiš má postoupit když do dalšího kola, nebo ne. Neviděl, jak ve teplotu kuřátku. Jo, jo, jo. Že bychom se domluvili s čezem a snižovali bychom a zvyšovali bychom spotřebu. No, a další překvapení pro vás máme eh, už tuto sobotu, kde dostanete další pořád. Od 13 hodin připravujeme něco, co ale oznámíme až během nebo se to týkat vyhlašování voleb. Uh, dál už nemám mluvit, Petro, si, že ne? Ty jsi mě to zakázal. Musíš, že ale... už to v podstatě řekl, že jo? takže to klidně řekni. Jako, je, je to, ty... něco, čeho já se děsím, že je se to celkem jde. jedno. Tak to řekni, Máťo, ty. Jo? No, pokusíme se o živý přenos. Ale všechny detaily se dozvíte na našich kanálech, které jsou na Facebooku a u Petrose na Twitteru, takže to všechno včas oznámíme, ale e, neděláme vám plané naděje, protože už jsme to tady testovali a těch věcí, které se mohou pokazit je asi 8 tisíc, takže... Ale už kdo bylo dělat, kdo bude dělat a augustovou, ne? to bude já cokoliv. No, budeme tady mít dva politology, Miloše Gregora z Brna a Petra Sokola. jeden je specialista na politický marketing, druhý na politickou geografii. Moc se na ně těšíme, takže někdy mezi jednou a pátou hodinou, kdy má být vyhlášení výsledku voleb, bychom to tady nějak ty čtyři hodiny spolu komentovali. Plus ještě někoho budeme možná na telefonu, když se to všechno podaří, ale to nevím, jestli se podaří. jako ten telefon mě těší <laughs> no. ze všeho úplně nejvíce. Ale nekomplikujme to, je to. Je, E, e, nerad bych, aby se na nás e, e, posluchači uply a pak pak neslyšeli vylášení výsledků. Ne, U... živ, živé volební odpoledne s živým streamem na Facebooku a na YouTubeu nebo jen na Facebooku? Já to nevíme slyba. někde prostě. Bude, pravděpodobně to zkusíme na tom Facebooku v té naší skupině, takže by vám měla přijít i notifikace a tak, ale všechno to ladíme, je to strašně komplikovaný, prostě dělali jsme jenom podcast, teď už děláme live show. jako. Normálně prostě CNN. Je to tak, je to tak. Jsme, jsme definitivně, jsme YouTubeři. <laughs> Bohumil Pečinka a Petro Smichopulos uvádí nekorektní politický podcast Keci a politika. Začněme, dnes je pondělí večer, když to natáčíme v pondělí v 9 hodin. Soudce Šot rozhodl o kauze Čapí hnízdo, která se přes 6 let táhla veřejným prostorem. A jedné z kauz Čapí A, no doufejme, že o jedné. On naznačil, že by se měla prošetřovat i ta druhá, ale k tomu se dostaneme. Já bych, protože Máťa byl na tom vyhlášení mezi devátou a někde půl jednou, tak já bych ho požádal, jestli by mohl říct svůj základní dojem z celé té, z celé té show, a potom se budeme věnovat jednotlivým, jednotlivým těm částem, a pak v druhé části skočíme na to, jakou, jaký to bude mít odraz té volební kampaně vůbec, jak ta volební kampaň probíhá. Tak, Máťo. Je to složitý to takhle jednoduše jenom schrnout. I dokonce soudce Šot uh, to svoje rozhodnutí, tedy že Andrej Babiš a Jana Naďová jsou nevinni, zdůvodňoval tři hodiny, my jsme to tam všechno poslouchali, já jsem to glosoval a potom měl tiskovou konferenci, kde ho novináři požádali, jestli by to nemohl schrnout do tří věd a on jim na to jenom lakonicky odpověděl, že nemohl. Uh, ten spis byl komplikovaný, obsahu, nebo ten proces byl komplikovaný, spis obsahuje 35 tisíc stránek, což je desetkrát víc než jsou všechny Harry Potterové dohromady. Takže takhle moc Andrej Babiš jednou ze svých kau zatížil české soudy. Bylo to... Dalo by se to popsat jednou větou jako blamáž státního zástupce Šarocha. Vlastně soudce, když odůvodňoval to, proč rozhodl tak, jak rozhodl, tak tam několikrát zmínil, že vlastně soud s podivem a nechápe a používal poměrně ostrá slova, proč státní zastupitelství nevycházelo z toho, co tehdy navrhla ta policie, když je navrhla obvinit a obžalovat a vlastně poslala to k soudu. Proč vlastně se to státní zastupitelství rozešlo s tou policií a vydali se do akademických vod, jak to nazval soudce Šot, sporu, co je malý a střední podnik, co je podnikání v podobném oboru a tak. No a na tom vlastně ta obhajoba Andreje Babiše, kterou vedl advokát Bruna, advokát Bartončík, tak vlastně toho Šarocha vykoupali <coughs> v téhle právnické bramboračce, ho doslova udusili a ten soudce vlastně neměl možnost. Na druhou stranu, kromě toho, že by se to mohlo zdát jednoznačné, že Andrej Babiš je nevinen a je tím pádem čistý, tak to taky není úplně pravdější. Protože soudce využil té příležitosti tam okomentovat i ten průběh, i výpovědi svědků a zmínil tam několik takových zajímavých věcí. Jednou z nich je, že vlastně podpis Andreje Babiše juniora na převodu akcí není pravý, podepsal to někdo jiný, bohužel té obžalobě panu Šarochovi se nepodařilo vlastně jako důkazně prokázat, kdo to podepsal, ale z toho šetření je jasné, že to nebyl Andrej Babiš mladší, protože z výpisů karet nebyl v Česku a znalec s velkou pravděpodobností určil, že to není jeho podpis. Andrej Babiš to musel vědět Andrej Babiš musel vědět, kdo to podepsal za syna, ale neřekl to, čímž pádem tam nechal takovou důkazní tmu, jak to nazval soudce. Další věcí, já to zrychlím. Jo. Další věcí jsou... Ne, tak máme, máme čas jenom... jenom uh... Pojďme se, pojďme se k těm jednotlivým částím jednotlivý části rozebrat. Jestli, jestli Já jenom jestli ještě, ještě řeknu, tu jenom ještě řeknu dvě, dvě věci, které tam vytáh a pak pak to můžeme celý rozebrat. Jasně. Jedna z těch věcí byla, že dva světkové pravděpodobně křivě vypovídali. Byly to světkové pocházící z Imoby a z Agrofertu. A pak taky jeden svědek mohl být uh, ovlivňován, vydírán uh, dokonce advokáty pana Babiša. Tak, takže soudce tam vyslovil tato podezření, doporučil policii to začít šetřit. A, a třetí věc je, že se podařilo soudu prokázat, že je napojení, sponzorské napojení Andreje Babiše na Čapí hnízdo a Agrofertu na Čapí hnízdo a to by mohlo ovlivnit takzvanou reklamní věte v kauzi, kde tam Andrej Babiš vypral, respektive si odepsal zdaní 270 milionů skrze reklamu na Čapí hnízdo a soudce doslova řekl, že ta reklama byla irrelevantní, přehnaná, než tomu tak odpovídá. Jasně. Takže jenom tady ty tři závěry o tom, že byl Andrej Babiš nevinen, byla taková poddouška, no a státní zástupce Šaroch tam takzvaně dostal naloženo. Čili, stručně řeč Nepodařilo se státnímu zástupci odhalit tu skutkovou podstatu a doložit tu skutkovou podstatu trestného činu. A já, když jsem to slyšel a vlastně četl, tak trošku na mě padl smutek v jedné věci, že takhle dlouhé soudní procesy a vůbec to trestní řízení trvalo nesmírně dlouho, ani ne tak to, to soudní projednávání tak by měli skončit nějakou katarzí, jo, kdy, kdy by někdo měl uh, vlastně se z toho prostě radovat, ale uh, Andrej, a Andrej Babiš, Babiš se určitě, určitě raduje, to je jasný, říkal, že ale, je šťastný. ale šťastný tam bylo, uh, kdo si přečte, a doporučuju to všem, uh, to, co říkal Souce Šot, tak jak tady říkal Máťa, uh, tam je tolik kritiky na špatně odvedenou práci státního zástupce, který se úplně rozešel například s verzí policie a od té verze policie se odklonil a šel nějakou svou slepou cestou, na které se pak utopil. Je to tak, Máťo? No, ten soudce vlastně, že on i Pavel Zeman, který vlastně to vrátil do hry, protože Šaroch to jednou už zastavil a vrátil mu to nejvyšší státní zástupce Pavel Zeman zpátky k projednání, tak se vydali doslova, nebo soudce řekl, že se vydali na jakousi akademickou debatu vůbec o. Co je malý a střední podnik? Ano, co je malý střední podnik, jaký jsou ty vedlejší podnikatelské činnosti a snažili se furt dokazovat, že jako místo, aby šli po esenci toho podvodu, že opravdu jako se, aby prokázali, že to bylo účelově výjimuto a že to celý dělali pro to, aby získali tu dotaci, tak se spíš soustředili na to, jak Jana Naďová vyplnila tu žádost, <coughs> že tam byly nějaké nedostatky a, a že vlastně Agrofert a Čapí hnízdo jsou ve stejné vlastně nějaký skupině podnikání. No úplně, úplně, se v tom všichni jako ztratili. Potom, potom tam byla zajímavá ta věc, že dva špičkoví eh, babišovi manažeři, jeden z Imobi, jeden z Agrofertu, ale opravdu špičkový, kteří sedí v těch nejvyšších bordech, tak soudce Šot dal podnět k prověření, zda nespáchali trestní čin křivou výpovědí. Dále to jste tam možná nespomněl, pak tam byl svědek, který se jmenoval Rak, a v souce Šot zase dal policii podnět k tomu, aby prověřila, jestli nebyl vydírán ze strany obhajoby, protože několikrát změnil svou to, to jsem říkal, on, on změnil tu výpověď celkem třikrát. On v tom předběžném zřízení nejprve měl jednu, pak dal v tom předběžném řízení druhou, která byla úplně jiná. A u soudu říkal vlastně jako třetí verzi své výpovědi. Jo. A u toho soudu jako přiznal, že advokáti pana Babiše... Za ním byli a že něco domlouvali, a tak jo. Takže ta výpověď pana Raka byla taky taková podivná. Pak, eh, chceš tomu něco říct? No, já si myslím, že na jedné straně měl dneska šťastný den Andrej Babiš. A na druhé straně si myslím, že celý výsledek tady nepravomocného rozhodnutí, jak doufám, že doufám, že se Šarok jako odvolá, když, po nich, když chtěl pro ně podmínku a pokutu a ten zatím se tváří, že si to bude rozmýšlet, si to musí s někým konzultovat. Tak já si myslím, že celý ten výsledek, který se dneska stal, nebo respektive v pondělí, tak je za mě je to velké vítězství Lenky Bradáčové, protože celá ta struktura, na jejím konci je šaroch, je pod jejím velením a on u toho celou dobu byla, že jo? A je to, vysle, je to taky vizitka toho, jak ona pracuje a jakým způsobem řídí tu strukturu těch státních zástupců pod vrchním státním zastupitelstvím v Praze. A to, co řekl Šot o práci Šarocha, o čem jsme se tady, myslím, několikrát bavili, že máme z něho intenzivní pocit, že je spíš součástí obhajoby než obžaloby, tak jenom ten shot potvrdil. A já jsem zvědavý na to, jaký to bude mít dopady do té struktury státního zastupitelství. Protože jedna věc je, jestli my, si, my si, my si řekneme, že soud nějak rozhodl a s tím asi, to asi my musíme všichni akceptovat. Nicméně z toho zdůvodnění zatím to, co říkal Martina, co se objevuje v dalších médiích, je zjevný, že ještě jsme ho nečetli celé to zdůvodnění, ale já zatím z toho mám takový pocit, jako kdyby nám ten šot říkal, je to parta úplných podvodníků, ale státní zástupce buď uplyneme hlo, anebo schválně udělal tu obžalobu tak, abych já ho nemohl soudit. Jednoznačně. A, tak já čtu jak část toho zdůvodnění, tak ty, ty, ty komentáře kolem toho. A, Ať už jsou to takový ty výrazně vypíchnuté věci, typu falešně podepsané smlouvy, uh, um, divné výpovědi, prostě a tak. <těk> Takže uh, chce se mi říct, kdo se sněje naposledy, ten se směje nejlíp, nejvíc, nebo nejlíp, nebo jak to je. Uh, pro, mě teď, uh, pro mě to teď uh, justičně asi skončilo, a nejbližší další bod, který já budu čekat, bude. Jestli se státní zásupce odvolá, uh, já, bych já jsem předpokládal, že to udělá hned v té soudní síni. Divný je už to, že to neudělal na místě, uh, protože tam je 15 dnů. Kolik má na odvolačku? To já si úplně přesně nepamatuju. Oni to tam zmiňovali, ale <coughs> já jsem zaslechl Šarocha, jak někomu říká, že si počká, až to dostane písemně. No, to znamená, do to... tří měsíců. To znamená, to znamená že uh, uh, o tom, jestli se odvoláváme, jestli se státní zastupitelství odvolává nebo neodvolává, chce Šarach udělat až po prezidentských volbách, což je velmi podivné, protože ve většině případů oni se odvolávají na místě. Že? Já jsem tam napsal, myslím, že, ta lhu, že, ten shot to doplní do tří měsíců, ale myslím si, že to jsou tři týdny, že jsem se jako přepsal, že do tří týdnů se jako můžou všichni odvolat. Jo, že Uvidíme. tam je nějaká taková to, je lhuta. jedno, to je jedno, já bych čekal, že to udělá na místě, neudělal to na místě, Dostával tam od toho soudce dneska jako uh, valnou část toho. Z těch třech hodin kdy se četlo to odůvodnění jako kartáč. Uh, a to je tak všechno, co k tomu můžu říct. Jako, uh, z mého, z Můj pohled na to, jak probíhala tahle část kauzy Čapí Hnízdo, uh, jako špatná práce státního zástup zástupce, jako nějak nezměnila. Já se dokážu smířit s tím, že je někdo zloděj, ale. Uh, justice ho neumí chytit. To je lepší, než, bych, než kdyby chytala lidi, kteří nic neprovedli. Já vždycky říkám, že je pro mě jednoduš, je pro mě líp stravitelné to, když nechytíme jako deset zlodějů, než když odsoudíme jednoho nevinného. Takže já s tím v zásadě nemám problém, já si o Andreji Babišovi myslím, myslím pořád to samý. A celý ten zbytek té diskuse už bude jenom o té justici. Ani ne tak o tom šotovi a o soudech, jako o státním zastupitelství. 100%. Je to poselství uh, <těk> Šota bylo, chtěl jsem, přistoupil jsem k tomu absolutně jako seriózně, měl jsem vůli případně odsoudit. Myslím si, že jsou tam obrovské nesrovnalosti, ale s tou hromádkou Sraček. těch protikladných důkazů jsem nebyl schopen prostě odsoudit nikoho ani za krádež škola. Tak, to znamená, ať si prostě paní Bradáčová jako udělá pořádek ve svém úřadě, ať dává méně rozhovoru do lifestyleových časopisů a to už si moudrá, a ať se dívá, když se něco rozhoduje tam, kam se má dívat a nedívá se někam jinam. To je pro mě závěr z téhle kauzy a nejenom z téhle, z více kauz. Uh, uh, to je jedna věc. Druhá věc, si to prostě budeme jako chroupat, v pátek začínají volby a Otázka je, jaký vliv to bude mít na ty volby. Pojďme, no. ještě, pojďme ještě, to ještě rozebrat. A spoustu věcí jsme tam ještě neřekli. Jo? Ty, stěl, Máťo, k tomu něco dodat? Já jsem právní lajk, like, jo, a nechodím zas tak často k soudům, ale uh, to odůvodnění toho rozsudku a vyjmenovávání všech těch chyb mi znělo jako, že Soudce Šot dává někomu hypotetickému v budoucnu, třeba nebo někomu jinému, nebo přímo panu Šarochovi, návod, jak se to teda mělo udělat. Jo, protože my, jak jsme sledovali, my jsme sledovali v reflexu celý ten proces, já jsem tam byl asi čtyřikrát, a pak tam byli kolegové, ale ten Soudce Šot jako plnil chvíle mi tu roli toho státního zástupce, protože on se doptával. Což by, šeroch... ale neměl, no. což by ale neměl, že což by ale neměl. to je práce státního zástupce. No, život. ne, pozor. pozor právě uh, soudce si na to dával pozor. Jo, On se nedoptával tak, aby ty svědky někam manipuloval, ale aby skutečně zazněla nějaká informace, kterou on potřeboval nebo ji viděl, že jí potřebuje k tomu rozhodnutí. Já jsem to možná řekl špatně, ne, že by neměl, ale mělo by to být tak, že by neměl být tu potřebu. Kdyby státní zastupitelství fungovalo tak, jak má, tak není, ne, nemusí mít soudce takovouhle potřebu, ale protože Určitě. státní zastupitelství neudělalo skoro nic, tak soudce tu potřebu má, protože asi vidí co se tam ve zkušenosti dělo, že jo? Je to tak. Já jsem to celý chtěl říct proto, protože jsem zaznamenal ty reakce na sociálních sítích na ten rozsudek. Hodně lidí doufalo v to, že Andrej Babiš opravdu skončí za mřížemi, někdo už ho tam viděl. A snesla se velká kritika na českou justici, ale tady je pozor potřeba opravdu rozlišovat mezi státním zastupitelstvím a mezi soudem a Janem Šotem. Soudcem a ještě. A policií, kde podle všeho jako i Jiří Kučera, právník, který nám tu kauzu komentoval právě na Reflexu, tak několikrát vyzdvihli, jak to ten šot vede. Že to vede velice korektně, velice způsobně, rychle, omezuje toho Babiše v těch jeho irrelevantních věcech, připouští ty dotazy, vůbec to nezdržuje, snaží se opravdu ten soud jako hnát k nějakému verdiktu, který teda nakonec vysknul, vysknul takový, jaký je, ale jak jsem říkal, několikrát si ho zdůvodnil. Možná, já nevím, jestli bychom se teďka zmínili jenom o té kuriozitě, proč teda vlastně Andrej Babiš byl jako osvobozený. Jo? Protože to mi přijde docela vtipný a podle mě to nikdo jako nečekal, že zrovna odsaď to... Je, je, ještě když to řekneš, musíš zdůraznit jednu věc, že jeho obhajci Andreje Babiše řekli, že jsou sami taky překvapení, že byl, že byl sproštěn. No proto mám. tam nebyl, že jo, jako... A proto tam dneska nebyl, přečekal, že že Oni založili celou tu obhajobu úplně na špatných předpokladech, protože, jak se ukázalo, korunní svědek byl ten eh, pan Bareš, který, Bareš který tam působil jako, jako stavební dozor uh -huh. a který podal to svědectví eh, a oni Tedy eh, obhajoba Andreje, Babiše, če, če, Andreje Babišemu chtěli zdiskreditovat, přičemž on nakonec byl tím korunním svědkem v jejich prospěch, Je jak tak. řekl Soudce Šot. Řekni Je to o tom tak. něco ještě. Uh, jako nikdo to nečekal podle mě, ani ti advokáti, dokonce Bruna s Bartončíkem si to tam pak ještě vyříkávali, já jsem se trošku dlouho balil v té místnosti, takže jsem je trošku slyšel potom i uh, po tom soudě a Bruna tam právě říkal, vidíte, já jsem vám říkal, že to je jako v pohodě, a vy jste to furt chtěli napadat a tak, a trošku se tam jako hašteřili nad tím. Proto, no oni že... ho chtěli úplně zdiskreditovat a udělat z něho nedůvěryhodného světka a ano. tím by prostě zabili to, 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 vejce, který Babišovi pak pomohlo. Přesně tak. <laughs> Hovoří o tom jako dvě věci. Je to na, naprostá šílenost, jo, že ten soudce ten svědek Bareš který tam byl, tak byl stavební dozor na Čapím hnízdě. A přines pro soud naprosto klíčové důkazy, které vlastně ani obžaloba, ani obhajoba nebyla schopná jinak dodat. Jo. Tam soudce kritizoval jednak Šarocha, státního zástupce, za to, že neměl nějaké podobné svědky, nějaké podobné tvrzení, jako přednes tady ten bareš. A to samý vlastně obhajoba, že se nesnažila vůbec to jeho tvrzení nějak jako rozporovat, jenom chtěli celkově, aby to svědectví nebylo připuštěno, jako nebylo bráno v potaz, protože. Andrej Babiš se naštval na toho člověka, protože ten člověk tím, co říkal, fakticky znevěrohodnil výpověď Andreje Babiše. Ale jak se na konci ukázalo, tak samotná výpověď Andreje Babiše měla velmi malou váhu na to rozhodnutí. Ty důkazy, které řekl ten Bareš, byly natolik zásadní, že vlastně toho Babiše osvobodili. A ty důkazy byly v tom, že Bareš popsal, jak to tam opravdu na tom Čapáku asi bylo a že Andrej Babiš ten čapák výmul ještě dávno opravdu před tou dotací a že ten úmysl byl opravdu to nechat těm dětem, že se toho chtěl zbavit, že to bylo nevýhodné, že to chtěl prodat, ale jeho dcera Adriana Bobeková, která tam nesvědčila, protože trpí schizofrení a, a, tak dále a tak dále, že ho přesvědčila, aby si to nechal. A on tedy jako svolil a řekl, dobře, tak já do toho budu lít peníze, tak si to nechte. A teď, teď ale řekni, aby to posluchači pochopili, proč ho chtěla obhajoba Andreje Babiše zdiskreditovat? Protože on byl hodně kritický v té v tom svém svědectví k Andreji Babišovi a k různým jeho aktivitám. Ano, on tam popisoval to zapojení toho Andreje Babiše přímo. A navíc to, co on říkal, tak vlastně znevěrohodnilo výpovědi Andreje Babiše a jeho rodiny. Že vlastně tam Andrej Babiš lhal, ale vlastně jako uh, soudce bral víc na váhu tady toho světka, který jako vlastně. <hým> říkal jako něco jiného, proto se ten Babiš naštval. No, no a ti obhájci si mysleli, že on je nepřítel, na, na, udělali mu ten terč na ten, e, mezi ty oči a stříleli po něm a ve skutečnosti on dovedl, Andrej Andreje Babiše vlastně vyvedl z, z obrovského průšvihu. Je to tak? Je to, je to paradox. Bylo to vlastně kvůli té časové souslednosti, že on tady na základě tohohle svědectví bylo jasný, že Andrej Babiš to vlastně nevýmul kvůli té dotaci, je, ale kvůli tomu, že to chtěl prodat, pak to dal rodině a pak teprve přišla Jana Naďová s tou dotací. A jak je, známe Andrej Babiše podle mě bude, nebude chtít zaplatit těm advokátům, protože řekli, že, řekl, že ho z toho nedostali oni, ale, ale soudce náhodou. Jo. Tak ale už pojďme k prezidentskému Ne, počkej, jenom. já musím říct ještě jednu věc, co, co, já nejvíc, co na mě nejvíc tam zapůsobilo a to, svědec, a to co řekl soudce Šot, když řekl, že on snad použil eh, pojmu iracionálně byla nadhodnocena ta inzerce za těch asi necelých 300 mega, co byla na čapím hnízdě. O tom se tady strašně dlouho už bavíme v tomhletom pořadu, snad od začátku, že ne čapí hnízdo. To jsme několikrát řekli, že je to, že je to vlastně vedlejší věc, ale nejvíc judikátů soudních, nejvíc precedentů je právě ve věci nadhodnocování inzerce eh, a daňových úniků. Předražování předražování a on, mimochodem, kdo chce slyšet o tom podrobnosti, tak jsme o tom detailně udělali v našem pořadu Tři mačety, je to na YouTube jinde, se senátorem Golánem, což je daňový poradce, který se tím zabývá, ten jasně říká, jaká jsou, jaké jsou ty, jsou ty judikáty v té věci. No A on říká, že to bylo nadhodnoceno a tak dále, tak dále. Jaká je ta věc? Policie to čtyři roky prošetřovala, samozřejmě ze státními zástupci a odložila to. A e, odložila to na základě toho zase, šla úplně sle, stejně jako e, ten Šaroch, i oni šli úplně slepou cestou. Oni totiž zjišťovali, jestli tam ta inzerce byla fyzicky nebo nebyla, jestli tam ty billboardy a ty inzeráty byly nebo nebyly. E, Vyslychala si e, 60 lidí, 30 zaměstnanců, říkalo, že si to nepamatuje, 30 babišových... E, Manažerů, kteří si to tam dávali, říkali, že to tam určitě bylo, ale to přece nikdo nerozporoval. Přece my jsme, každému asi dojde, že, že nějaká, nějaký billboard nebo něco tam asi bylo. Ta podstata je přece, jestli to, co po nich chtěl ten. Finanční úřad z německého Chemnicu, jestli ty částky, které jsou vydávány například tím tou Agrofertem Deutschland a dalšími firmami, jestli jsou vlastně adekvátní. A oni šli úplně špatnou cestou, čili oni udělali správný součet špatných čísel a odložili to nějak to leží na stole ještě nejvyššímu státnímu zástupci, který jako formálně ještě to může vrátit do hry, ale mě to strašně připomíná tohle odložení vlastně konec toho čapího hnízda. Prostě špatně si zadefinuješ tu základní cestu, jdeš po ní, dojdeš k blbým závěrům a pak to odložíš, nebo ti to soudce zhodí ze stolu a, a, člověk je, člověk, který evidentně se něčeho dopustil, je zproštěn. Jak ty to vidíš? No muž s každou vrašnou nesmí projít, ne? To je snad jasný, ne? Tak tam to rozhod... Nesmí projít soudu. Nesmí projít nikam, že jo? Takže jako ty se divíš věcem, které, které jsou jako z jejich pohledu úplně logické, jako. Prostě oni ho nechtěli, nechtěli odsoudit, jako ti státní zástupci. To přece z toho, co říká Šot, u toho soudu, z toho, co, co tady vidíme u reklamní větve, je patrný celou dobu přece, jako. O to tam celou dobu jde. To není jako, a mě, mě jako šíleně rozčilujou řeči o tom, jak to sníží důvěryhodnost v justici. V, v justici. Protože uh, tu špatnou práci tam, podle mě, v obou dvou těch případech odvádí hlavně státní zastupitelství. A jestli je úplnou nekompetenci, anebo záměrně, to ať si vyřeší paní Bradáčová. Jako. Ale <coughs> uh, oba dva ty případy jdou stejnou cestou, oba dva se řídí. Prostě tou, tou poučkou s tím mužem a koženou brašnou. Jako. A v obou dvou případech podle mě ty výsledky budou stejné. Jestliže to na jedn, v jednom případě jako posral Šaroch a v druhém případě to tam jako pět let brzdila, nebo jak dlouho jako Šilerová na financích a tvrdila všem, že se nic nestalo s janečkem, tak e, za to prostě soudce, který potom dostane jako na stůl nějaký důkazy, které vyrobili tyhle lidi, tak těžko může někoho odsuzovat jako bez důkazů. A, a to vidíš v obou dvou těch případech. Takže já rozhodně jako netrpím uh, nějakou jako láskou a, asi bych úplně ne, jako nevynášel do nebe jako českou justici jako celek, ale tady v těchto dvou případech si myslím, že se to netýká třeba soudu. Jako jo. Já si myslím, že i z toho, jak to projednávání u toho soudu probíhalo, tak jako těžko může někdo tomu šotovi říct, že to nevedl jako dobře, že jo? Asi to dobře ved, ale když mu ten státní zástupce jako ruky nic, tak koho má jako soudit? A znovu opakuju, jako jestliže byly špatný důkazy, které předložil Šaroch, který od začátku říkal, že to chce odložit, až nejvyšší státní zástupce ho donutil k tomu, aby to jako přepracoval a navrhl, navrhl teda aspoň podmínku a celou dobu se tváří, že se nic nestalo, no tak jako jak ten soudce jako má někoho odsoudit, když státní zástupce ho nechce odsoudit, že jo? Jako to nejde, že jo. <kly> Takže, ale já si myslím, že to už se prostě stalo, s tím už jako nic nenaděláme, teď je to v rukou, jako buď bude odvolačka, nebo nebude. A buď se tím bude zabývat vrchní soud v tomhle případě, anebo to prostě skončí. Mě to, nebo se prověří ty podněty, mě, o kterých mluví mě, ten show. jo? To je přece podstatné. Mě, mě trošku zaráží to, co, tady, co od rána musím jako sledovat v českých novinách, že všude jsou titulky o tom, že bude neviden nebo je osvobozen. Uh, a přijde mi to jako hodně, jako zvláštní přístup, když v každém případě, když někoho odsoudíme a velmi striktně se to dodržovalo prostě u Andreje Babiše, tak se používalo nepravomocně. A tady od rána vidím ty noviny plné titulku jako nevinen, zproštěn a nikde tam nevidím jako nepravomocně. Oni neřekli, že to je konec, že jo. Pokud se Samozřejmě, Šaroch se nemusí odvolávat, to je jasné. Jako, pak to bude pravomocný. <coughs> ale já si nedokážu představit, že by to neudělal. Jo. Uh, ale on je nepravomocně zproštěn. Ne, je zproštěn, že jo. Ano, no, je, sproštěn je nepravomocně zproštěn. A podle mě všechny ty jeho kauzy zdaleka nekončí. Je vyšetřovaný ve Francii kvůli praní špinavých peněz. Běží mu jako dalších několik kauz, Takže jako pro mě to je jenom jako další křižovatka jako na nějaké cestě jeho kriminální činnosti. A mnohem důležitější pro mě je, co se bude dít od dneška jako do pátku, než co se dělo do včerejška. Že? E, Takže, jako... Možná jsme zapomněli, a moc se o tom nepsalo, že koncem roku 2022 došlo na Ministerstvo financí dopis od Evropské komise která řekla, že všechny dotace, které Česká republika, Evropská komise a konstatovala, že Andrej Babiš je v tím, jak byl premiér a současně je příjemce evropských dotací, tak je v permanentním konfliktu zájmu. Byl. Byl a zablokovala vy, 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 proplácení dotací. Čili Česká republika zaplatila Agrofertu všechny dotace, o které si řekl, ale o řadu z nich Evropská komise řekla, že to, že to proplácet nebude, Česká že to nebude vyfaktorovat Česká republice. České republice. Teď jsme a, to zaplatili ze svého. Ano, a teď koncem uh, roku uh, uh, to odblokovala s tím, že na 13 velkých projektů uh, jeden je tvůj oblíbený inovativní uh, toustový chléb uh, za 100 milionů, tak uh, v žádném případě to nebude proplácet. No, fajn. Takže to je 13 velkých projektů, ale už je to proplaceno českým státem. Jo. Tak to jenom chci říct, že že spousta těchto těch kaus probíhá, my o tom málo víme. Ale ještě stejně se k jednou vrátím a možná bych chtěl taky slyšet komentář Máti. Na mě hodně zapůsobilo úplně ten závěr, kdy Soudce Šot řekl, že ať si Andrej Babiš vyřídí ze svým svědomím, jak přistupoval během soudního projednávání ke svému synovi, kdy se ho snažil přes jeho zdravotní stav zdiskreditovat a vlastně ukázalo se, že to bylo prostě naprosto zbytečné. To je další z těch důkazů, který ukazuje, že si obhajoba nevěřila. A že si fakt mysleli, že Andrej Babiš dostane trest a snažili se, a mysleli si, že klíčový svědek je Andrej Babiš mladší, přitom se ukázalo, že ten podpis by vlastně nebyl takový problém, že prostě falešný podpis na té listině není takový problém a že i to držení těch akcí bylo tak rozložené v té rodině, že vlastně Andrej Babiš mladší nebyl žádný bílej kůň, protože Andrej Babiš tam měl celý spřežení těch koní, jo. takže to bylo takový komplikovaný. Ale ten závěr byl hodně emotivní, dokonce i soudce Šot se mu jako změnil hlas, začal se trošku jako zajíkat a opravdu bylo vidět, že ho to jako sere, co se tam dělo, protože Andrej Babiš, když měl závěrečnou řeč, která trvala dvě hodiny a pět minut, tak z toho hodinu a čtvrt četl z nějaké obskurní knihy o tom, jak všichni využívají jeho syna. A soudce tam jakoby řekl, že vlastně to největší zneužití toho syna vlastně páchal Andrej Babiš sám. Tím, jak neustále obhajoba se snažila ho znevěrohodnit, pořád chtěla nové a nové posudky, přitom prostě dva psychiatři jasně řekli, hele, ten člověk je schizofrenní, ale je schopný vypovídat. Nemá bajnou halvost, jo. To, to co co říká, konstatovali Shot, že, to že, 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 ta výpověď je pravdivá a, a upřímná. A tak ano, nějak dá, že dává smysl, že, že jo, jo, dává smysl, že to prostě nemusel dělat, že to ten Andrej Babiš nemusel dělat A že to největší zlo, které tam kdy kdo na Andrej Babiši mladším napáchal, byl jeho vlastní otec. Bohužel, soud ho za tohle nemůže soudit, a proto Andrej Babiše rozsoudí vlastní svědomí. To byla taková hezká tečka za tím případem. Ovšem, jak všichni dobře víme, Andrej Babiš žádné svědomí nemá. takže že se nic nestane. Že jo? Ty neřekneš uh, svůj oblíbenou glosu o karmě. Teď si se nevím, kterou myslíš, ale jako myslíš, že karma že, není, není zdarma. Tak, nebo že karma každý do, dostane, ne, ne do, tak, doběhne, nebo něco uh, takového. Uh, tak jako tenhle člověk, uh, po tom, co s, uh, o něm tady vypráví pan Šot, jako u soudu, uh, a poté, co my ho všichni známe, že jo, deset a více let, tak se chce jako za 14 dní stát prezidentem republiky. Jo, tak... Uh, já nevím, jestli chci mít za, za, za prezidenta republiky uh, zloděje, i když s tím bych, se asi, nějak, s tím bych asi nějak dokázal žít. Ale jako uh, sociopatickou kreaturu teda na hradě mít rozhodně nechci. A to, co tam říkala soudce Šot, jako jednoznačně jako vedlo k tomuhle závěru. Jo. Prostě on je cynický za hranice lidského chápání, je chladnokrevný, uh, zaměřený jenom na sebe, celou tu dobu, co v té politice je mu o nic jiného, než o sebe nejde. A my se musíme dívat každý druhý den na videa, kde vypráví jako sladké pohádky o tom, jak to dělá všechno pro lidi a že on to vlastně vůbec kvůli sobě nedělá. Jo. Takže když jako volně přejdu jako do dalšího nějakého tématu nebo, nebo bloku. Já bych, jenom, já bych tak... jenom chtěl říct, že to je fakt dobytek a že kromě něj samotného mu ještě záleží na penězích, protože i když mluvil o vlastním synovi a o tom, jak ho všichni zneužili, tak nezapomněl dodat, že mu dal 12 milionů a že syn si za to koupil dům. Jako se podívej na to, co on jako, jak on sebe sám prezentuje a jak se pak jako reálně chová. Jo. A on po nás chce jako po voličích, abychom my věřili tomu, jak se prezentuje sám, jako o sobě říká, že to celý dělá jenom pro lidi a že by se pro nás pro všechny roztrhal, jako, a pak je schopný jako takhle denunciovat jako vlastního syna. Proč si někdo myslí, že tenhle člověk, že, že tomuhle člověku jako na někom jako záleží, kdo je cizí, jako jo. Že mu naprosto nezáleží na vlastních dětech, jo. Takže... Když se budeme bavit o tom... Kdo si myslí, že přeháníme, ať se podívá na pořad televize Prima k tabuli, jak se chová k těm, k těm dět, dětem. K těm dětem no. jo. Takže takže, když jako přejdu k tomu, co teda se bude dít od dneška jako do, do soboty a pak do té soboty za 14 Určitě, dům, určitě. Tak... Jaký to bude mít odraz prostě ve volební kampani tohle. Já myslím, že souce Šot a toto nehodnotím nijak, hodil do té volební kampaně granát, že to tam bude mít tenhle rozsudek odraz nějaký a já já řeknu jako možná dvě teze a ty je nějak jako rozpracuj. Já myslím, že ten tímhle rozhodnutím se ten svět voličský ještě víc rozpůlí na to, co nazýváme ze sokolem to Česko A, Česko B, a že Andrej Babiš získá na v, tom, v, tom, v, tom, v, tom, jednom svém Česku, v, tom, v tom v té voličské skupině, získá teď jednoznačnou dominanci, že všechny ty řeči o tom, že jde nahoru Bašta, že ho ohrožuje jeho cestu do druhého kola, jsou letím smeteny a ten, ten druhý svět, který nemá zatím jasného lídra z těch, z těch dvou, tak taky bude hledat toho jasného lídra a více to rozpůlí a víc se to vyhrotí ještě. jako by tím rozsudkem tomu dala, ta kampaň má daleko osudovější ráz, než se nám zdálo. Abych asi nebyl tak dramatický, no, jak tak Petr Sokol, ale... To, to, to není Sokol, to říkám ale, já. Ale, no, když teda, vezmu, když teda vezmu tu paralelu s tím granátem, jo, tak jedna věc je, když po tebe někdo ten granát hodí a dobrý pěšák umí ten granát ještě rychle hodit zpátky. Jo. to znamená, uvidíme, jestli mu nakonec ten granát jako nevybuchne v ksichtě, jo. Protože, protože já teda, já teda s tím, s, tím, s tou teorií Petra Sokolák úplně nesouhlasím. Protože jaký by byl důvod k tomu, aby to tak bylo, jo? Uh, to znamená, my si myslíme, nebo Petr Sokol si myslí. Ne, ne, neříkej, neříkej, to, to jako já ho nechci špatně interpretovat. Ty si prostě myslíš, že uh, osvobozující nepravomocný rozsudek Andreje Babiše z dneška a ze včerejška. Dáte kampaní jeho obrovský impuls. Nový. To znamená, ty tvrdíš tím pádem, že důvod, proč za 10 let nebyl schopný přesvědčit více jak 27 voličů, že ho mají volit. Je kauza Čapy hnízdo? Ne. Tak proč by to teda mělo být teď obráceně? Protože ten, ta jeho kampaň, a to potvrdí Maťa, který byl minulý týden v ústí na jedné jeho volební kampani, tak narazila úplně na mělčinu, zastavila se, chyběl jako impuls, impuls, příběh, Příliš kaus tam bylo soustředěno a lidi mu i jeho voliči mu tak trochu přestávali věřit všechny ty jeho řeči o tom, že celý svět se proti němu spiknul. A teď má v ruce něco prostě silného, sprošťující rozsudek. Ok, dobře, chytu tě za slovo. To znamená, doteďka Andrej Babiš tvrdil, že se proti němu všichni spikli. A to ubíralo na dynamičnosti jeho kampaně nebo celého politické kariéře. Ne, uh, ne, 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 ne. to v, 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 kampaní, kampaní. v posledních týdnech. Dobře, fajn, fajn, fajn. Souci Šot ho osvobodil, ano. čímž úplně zdestruovali jeho tvrzení o spiknutí. No. Takže co? Takže jeho voliči řeknou, tak báli jsme se, že to je spiknutí, uh, uh, říkali jsme si, jestli to nahoru nepřehání, teď se ukázalo, že to přehání, tak je on je ten dobrý? Já myslím, že takhle vůbec nebudu uvažovat. No počkej, no, tak je řekni, jak teda uvažujou já myslím, že to, že to, že to prostě, že ta volební kampaň bude polita živou vodou. Jo? Ještě jednou se tě zeptám. Dostane novou Ještě jedno energii. Ještě jednou se tě zeptám. No. Zná. deset let on je v politice. Víc jak deset let. No. Andrej Babiš. Za těch deset let nebyl schopný skočit 27% s hnutím ano. A nebo 30, řekněme. Nikdy neskočil ani 27. 27 je strop. To je nejlepší výsledek, co měl. A to je kvůli čapímu hnízdu? Ne. ne Já ne, jsem přesvědčený ne. o tom, že to, že nikdy neskočil 27%, je způsobeno tím, že lidi si o ně myslí, že je gangstera hovado. A jestli ukrad peníze na čapím hnízdě nebo neukrad, je jedno procento z toho všeho špatného, co si o ně myslej. A to všechno ostatní nezmizelo ze dne na den. To je... a, a to, že nás tady dva roky krmí tím, že existuje nějaký polistopadový kartel, teď se ukázalo, že neexistuje, že i takový člověk jako Andrej Babiš, který tedy rok kňučí, že se proti němu všichni spikli, má spravedlivý proces a i v situaci, o které on tvrdí, že je prostě nejhorší od roku 90, se domohl spravedlnosti a soud, o kterém on tvrdil, že je politický, a že ho ovládá prostě pěti koalice ano. ho osvobodil. Tak vypadá jako on ten čestný člověk. To je, to je interpretace uh, viděná očima našeho světa. Ale já bych udělal suvku Maťo, jak na tebe působila... Ne, ne, počkej, tak, ty jsi mi ne... vůbec neřekl. Ne, ne, protože ty to, ty to stavíš. Jak na tebe působila v ústí ta volební uh, jeden z vrcholů volební kampaně, je to jeho volební kraj? Jak to na té minulý týden působilo? No to si myslím, že jsou takové dvě věci. Já jako souhlasím s tím, co říká Petrosona, ale, ale je problém, že Andrej Babiš sám sebe jako utavil, jo? protože on i ten soud byl pro něj náročný, udělal 350 výjezdů karavanem, to taky bylo náročný A on už nemá žádnou pořádnou dramaturgii na těch výjezdech, ale je otázka, jestli on jako potřebuje. On tam přijede, zopakuje kartel, zopakuje účelový trestní stíhání, řekne, že dělá všechno pro, pro lidi s rakovinou, že dělá všechno pro lidi s autismem, řekne, že jako na Roudnicku bude obchvat, že tam někde bude no, jako no, je to no, nudá, ale, ale ty mi je to. Noudá, dobře, dobře Já dobře, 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 Já nejsem počkej, proti tomu, co říkáš. Jakou Vodou, jakou živou vodou, že on teď pojede do Brna, jak říkal dneska ano. na tiskovce. Dneska tam je. Dneska tam je. No to je včera, že jo. Dneska je úterý. Pondělí. No, vlastně. My to, to točíme v pondělí. V pondělí. Tzná, Martin říká, on přijel do Ústí a opakoval. Polistopadový kartel, spiknutí, účelová, účelovka, všechny tyhle věci. Co bude říkat v Brně? Přijede do Brna a řekne... Byla to účelovka, byl to politický kartel, ale osvobodili mě. U, udělíme to jinak. Kdyby, kdyby neprotahovali ten obhajci Andreje Babiše, ten, ten soud, tak, tak... to skončilo před pěti lety. To, jako. Před pěti lety, klidně, ale v pátek to mohlo být klidně taky. Jo? A kdyby to bylo v pátek, tenhle ten zprošťující rozsudek, tak Andrej Babiš si dokážu představit, že přijde v neděli... Nepřijde, do té... protože dneska potom tom rozsudku řekl, že nikam nepůjde. Jo, do té super debaty určitě by přišel, to je jedno, to je jedno, teoreticky. A v té super debatě by měl úplně jinou pozici, jiný postavení jako sproštěnej, než jako... Kdyby byli v řitili, by nebyli no, no, byli vníky. No, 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 tak Stalo se to, dnes v pondělí se to stalo, a on stejně v tisk, na tiskovce po obědě řekl, že do žádné debaty nepůjde. Že on bude rozhodovat o tom, kam bude chodit. Takže on má stejně ty voliče úplně v prdeli. Jako. Protože on nemá co říct. Protože teď bude vypadat on jako debil. Přece se bude tvářit jako ublížené, bude kňourat. ale jako já chci slyšet ten argument. Já ti říkám, že ho to, to očistí. Dobře, uvidíme. Ano, ano, ano. Trestně právně ho to nepravomocně očistí. To je pravda. O tom jsem tady mluvil na začátku. A bude to, a bude to tvořit závěr uh, jeho kampaně bez zesporu, a toho příběhu? Bez zesporu. Jenom Já tady jsem od pondělka od rána čtu všude články o tom, jak je to zásadní zvrat v kampani. A já se ptám na jednoduchou věc. Já neříkám, že je to zvrat. Já neříkám to říkám, já tady od pondělka jo. čtu v novinách všude, že to je zásadní zvrat v kampani, ty říkáš, že granát, prostě živá voda a všechny tyhle věci. Tohle, čtu prostě na sociálních sítích a v novinách od pondělka od rána. Řekněte mi, někdo mi vysvětlete, když máš voliče, kteří nechtějí volit Andreje Babiše a nechtějí ho volit dlouhodobě 10 let, ale on nikdy neprošel tímhle typem počkej, volební počkej, kampaně počkej, dvoukolového většinového, který má normální, úplně jiný V Normální volbách. To nejde napasovat. Tak teď? To nejde to, napasovat. Teď toto bude to, to klíčový v, v tom, aby ho voliči, kteří ho nevolili, ho ve druhém kole volili, nebo v prvním kole? Určitě, určitě pro to druhé kolo to bude pro voliče levice, dejme tomu, schudnější volit and, a středu volit Andreje Babiše, jo, koligyně, než to bylo to, před koligyně, týdnem. Ježíš Maria, kolik jich je? No tak to já nevím, to se dozvíme za 14 no, kolik dní. Je? Já ti jenom říkám, že. No, kteří u... voliči? Dneska máš preference. V pondělí zveřejnili preference dvě relativně seriózní agentury. A já, já jim nevěřím. A já ti řeknu, proč jim nevěřím. Počkej, já ti řeknu, co tam řekli. Jako. A řekli 28, 26, 24, Jasně. pak prostě 7, 4, 3, 5, 6 bašta. Počkej, a řekli 25% voličů. Říká, že půjde k volbám, a rozhoduje se mezi dvěma a více kandidáty. A 9% voličů, nebo 10%, chce jít k volbám a vůbec neví, koho budou volit. Kteří voliči levicoví to budou? Budou to voliči Jaroslava Bašty. Tomi Okamura s Jaroslavem Baštou neopírají svůj atak na Andreje Babiše o to, jestli je nebo není obviněný v kauze Čapy Hnízdo. To není ta argumentace to, to uh, druhý kolo má jiný zákonitosti už jsme už, už jsme ne už no tak první kolo on má podle mě jistý protože tam je třeba v tom co ukázala včera česká televize ten kantar, tak tam je absurdní že z toho vycházelo že zatímco v typu voleb kde je volební účast těch 65 jako byly například sněmovní volby před v, v září 2021 tak jsme si říkali že to Česko B nebo dnešní prostě opozice tam měla asi, já nevím, v více hlasů o několik set tisíc a najednou v tom v, tomhletom, v tomhletom kantaru tam vyšlo, že Babiš a e, Bašta by měli dohromady asi jenom 35% a zbytek by mělo jako to druhé Česko, to Česko A. Ale, to ne, to se to nebude. Ale, ale e, já prostě myslím, že ty agentury dlouhodobě e, podceňují e, ty nerozhodnuté, kde za mě je většina lidí, která prostě volí a nevím, to Česko, Česko B, jak tomu říkáme. A, a když, je, když, je, když je dvoukolovej, dvoukolovej systém, tak pak se to prostě zdrcne do těch dvou světů a ty volíš takzvaně třídně. Je, nějaké prostě, kdy, kdy nechceš, aby někdo třeba na tom Pražském hradě, když, to, když, je ta dvoukolová volba, na tom, tam seděl a naopak volíš toho, kdo je ti blížší a třeba je menší zlo, to je, to je všechno. to je mnohem větší zkreslující jako prvek pro druhé kolo. Já jsem se díval dneska do vnitřnosti dvou těch, těch agentur, z toho, co zveřejňují. A oni všechny predikce, které jsme do teďka viděli pro druhé kolo, dělají tak, že se zeptají, koho budete volit? Pavla, Danuši, uh, Babiše, Baštu a tak dále. A pak tam mají nějakou část voličů, kteří říkají, nevím, ještě, ještě nevím, jo? 20 až 30 Půjdu k volbám, ale nevím, jo? Tak, půjdu volbám, ale nevím. A oni projekci pro to druhé kolo dělají jenom z těch, kteří jim řeknou, koho budou volit. Takže vůbec tam nezapočítají ty lidi, kteří řeknou, nevím, koho budou volit v prvním kole. Což je podle mě úplně zkreslující, a proto jim vycházejí ty výsledky 60-40. Jako. To si myslím, že je špatně. Ve, ve, ve prospěch. Ben, uh, ben, nebo ano, Pana. ano. To si myslím, že ta je tam to největší zkreslení. Že oni vycházejí pro projekci na druhé kolo jenom z voličů, kteří v prvním kole řekli, koho přesně budou no s tím volit. Souhlasím, jo? S tím souhlasím. Ale pořád mi. Pořád my... Já prostě nevěřím tomu, že zaprvé je dovole, dovoleb ještě čtyři dny a do druhého kola prostě dva týdny, tak já pořád nevěřím tomu, že Čapy hnízdo, nebo, nebo jinak, ne Čapy hnízdo, ale trestní kauzy Andreje Babiše kolem Agrofertu a Čapyho hnízda, jsou dneska dominantním důvodem pro to, že někdo nevolí Andreje Babiše, nebo ho nechce volit. Já si to prostě nemyslím. Já si myslím, že soubor těch negativních důvodů proti Andreji Babišovi u voličů je, širší. je, mnohem širší a mnohem jako důležitější pro ty voliče. Uznávám jednu věc, uznávám jednu věc, že pro voliče, dejme tomu středuli, možná pro voliče uh, komunistů, kteří ale nevíme přesně, kde jsou. Jako jo. Uh, a tím pádem i voliče sociální... Beru to tak, že voliče sociální demokracie, ve volbách měli 3, a něco procenta, že jo, takhle nějak tak když má střežula taky kolem 3%, tak to jsou podle mě voliči SOCDEM, že jo? Ti zbývající, co zůstali. Jo, určitě. Což jsou ale voliči, kteří nechtěli nikdy volit Babiše. Proto pořád jako vytrvale volí sociální demokracii, protože nesnáší Andreje Babiše, který zničil sociální demokracii, a zničil jako s, a, a sobotku, že jo? A pak jsou tam voliči komunistů, a, u kterých nevíme, jak jsou rozdělení mezi SPD, Hnutí Ano a, a, a SPD Babiše a teda Baštu, Babiše a Středulu. A jaký další levicoví voliče tam jsou? Hele, já jsem se ptal lidí z volebního štábu Danuše Nerudové, kolik jim vychází z jejich vlastních průzkumů, že jaké je rozložení to středulových voličů. Posluchače asi ví, že Josef Středula včera večer, respektive v neděli večer v, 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 se vzdal. V účasti v, v prvním kole voleb a, a podpořil Danuši nerudou. Tak oni říkali, že podle jejich průzkumu 50% středulových voličů chce volit Babiše a, a 20 danuši. Máte a pak ještě nějaký ještě další. V Ale to furt ještě jako nestačí, že jo? Já, eh, dobře, dobře. Petr si hodně nám napoví to první kolo, bude to už prostě za čtyři dny. A, Ale když se budeme bavit teda o středu, já si myslím, že u středuli není tak, to, co udělal v tu neděli, není tak důležitý to, jak se rozdistribují jeho voliči, kterých je hrozně málo. Ale je mnohem důležitější to, co vlastně udělal. Že on veřejně deklaroval, že jeho šance nejsou velké na druhé kolo, a rozhodl se z, toho klání odstoupit a vybrat si někoho, koho podpoří z těch favoritů. A protože následovala, následovala rozhodnutí v kauze Čapěho hnízda, které většina společnosti interpretuje jako výrazné posílení Andreje Babiše, tak v, tom demokratické, v, tom, v, tom, v, té demokratické části tě toho, těch, toho voličstva, kteří dneska preferují Pavla Nerudovou, Hilšera, Fischera, dejme tomu, jo, podle mě teď vznik, jako se, se, vyvolá jako hrozná panika, protože, protože oni interpretují odstoupení uh, středoli úplně stejně, to znamená, větší část voličů středoly půjde za Babišem, ne za Nerudovou. To znamená, středoly odstoupil, sice podpořil Nerudovou, ale vlastně tím posílil uh, v jejich očích jako Babiše. To je jedna věc. Jde na to, přede kauza Čapí hnízdo, kterou oni tak interpretují jako Posílení Babiše a najednou vidí průzkumy, kde máš kde máš prostě Babiše, e, Nerudovou a, a Pavla, plus, minus 3-4 což je statistická chyba u těch velkých kandidátů. A pak tam vidí 7 Fischer a 4 Hilscher. A když se to sečtou, tak jim prostě vychází, že kdyby to dostal e, Nerudová s, e, s Pavlem, tak Babiš nepostoupí, že? Jasně. Takže e, to, co udělal Josef Středula, podle mě mnohem víc bude důležitý v tom, že to vytvoří veliký tlak tady na tyhle dva a je vlastně na tím, že... Hilšera s Fisherem, aby, aby, odstoupili. A protože oni nechtějí odstoupit, protože Hilšer Egoman a Fisher si o sobě myslí, že prostě je budoucí prezident, tak si myslím, že to velmi silně zamíchá jako s jejich voličskou základnou. To znamená, oni sice možná nakonec neodstoupí a tím si zničí svoji senátorskou kariéru v budoucnu, ale, ale jejich voliči se budou chovat racionálně. To je to, co, to je to, co jsem říkal na úvod tohle tématu, možná, možná špatně, že dojde k mobilizaci v obou ano. částech těch obou těch světů a že e, se začnou zhlukovat obě, oba, oba dva části, nebo to, oba gravitovat dva světy, gravitovat silným... za jedním silným lídrem. A zatímco e, v té jedné části je to Andrej Babiš, tak v té druhé části ještě není jistý, kdo to bude. Tak, je to ale, tak. Ale, ano, ano. Ale to, co udělal, to, co udělal v té, v, té, v tom jednom bloku, vytvoří jako obrovský tlak na ty dva, na Hilšera s Fischerem, právě proto, že není jistý, kdo tam bude tím lídrem, jestli to bude Nerudová nebo Pavel, a protože tam je ještě veliká diskuze o tom, jestli náhodou neexistuje šance, že by postoupili oba dva na úkor Andreje Babiše, kdyby, kdyby Bašta získal třeba 10%. Protože já si myslím, že v těch pondělních průzkumech Bašta už jako výrazně posiluje, že má někde 5,5 až 7 oproti předchozím 3 A to myslím skončí teď. A já si myslím, že to nemusí skončit. Já prostě nevěřím tomu, že on, který je jediným autentickým zastáncem Václavského náměstí, tím myslím ty demonstrace ze září a října, on, který je dneska v tom onlineovém prostoru v, v v řetězových e-mailech, na sociálních sítích, všude je on fedrovaný tím prostředím SPD. Takže SPD získalo 8 nebo 9 ve sněmovních volbách, v komunálních se pohybovalo kolem... 10 de, de, měli, 10 měli v deset, těch sněmovních... Myslím, že měl těsně pod 10, to je jedno. 10 mělo SPD, 3,5 měla trikolora, 2 měl volný blok, to máš dohromady skoro 15 s nějakým odpadem a Chceš mi říct, že Jaroslav Bašta získá jako jenom třetinu těchto hlasů. A všichni ostatní budou volit Andreje Babiše, proti kterému no, ty, vede. To mi Okamura jako džihá? Já ti nic nechci říct, já ti chci říct, že včera uh, v ten Kantar ukázal, že má asi 7%, no. což uh, což je asi asi nějak jako Ale adekvátní. Ale přesně měl 3. Ano, a je třeba říct, to je 100 proč, eh, proč takhle eh, do, toho, do toho vstoupil eh, Okamura další, proč do toho dávají peníze do téhle kampaně, protože se vyděsili z toho, že jim vyšlo v průzkumech, že voliči, eh, bez ohledu na Čapí Hnízdo, že voliči eh, SPD. Eh, eh, jdou prostě za Andrejem Babišem nebo spíš hlasovali pro Andreje Babiše a proto přejali kompletně retoriku Ladislava Vrábela a Václavského náměstí no včetně přihlášení to, že Chartista se hlásí k tomu, že chce tady provést ústavní převrat tím, že okamžitě odvolá vládu a vypíše předčasné vlády. Počkej, volby. Chartista, který se stal je... Chartistou, protože ho zavřel, zavřel Husák za to, že byl ještě větší než Husák. Jako, jo. Dobrý, dobrý. Prostě, tak, tak se nevím, mě, žád, není žádný, pou... žádný demokrat. Jenom, jenom říkám, hmm. že, že uh, dupl prostě na, na plyn začali používat prostě retoriku na, na hranici uh, uh, trestního stíhání. Protože on se přihlašuje k tomu, že chce udělat prostě protiústavní věc. Jo? Fajn. A a, a a potom co mi teď řekneš, si myslíš, že oni si vyberou to měkčího z těch dvou? Že si vyberou Andreje Babiše? No minimálně ve druhém kole určitě. Nebavíme se o druhém, bavíme se o prvním kole. Bavíme se o tom, jestli můžou postavit Pavel s Nerudovou na úkor Andreje Babiše, když, když Bašta udělá dobrý výsledek. Uh, co je dobrý výsledek Bašty? 15%. 12%. Tak do 10% to může jako získat. No, no jako jenom ti chci říct, že pořád existuje v, v pondělních průzkumech 10% lidí na nerozhodnutých, kteří říkají: jdeme k volbám, ale ještě nevíme, koho budeme volit. Pak je tam skupina, která říká: jdeme k volbám už si z někoho vybíráme, jenom nevíme, koho, kdo to bude, ale těch 10% říká, že nevíme, koho budeme volit a to většinou bývají voliči extrémních strán. A jo, to jsem ti chtěl říct, že na základě zkušeností s obdobnými, obdobnýma volbama že ti, kteří říkají, nevíme, koho budou nevíme volit. Vůbec, vůbec, nevíme, koho. Tak v téhle té atmosféře, v tom letom jako obsazení, v tím, v tím, že ať už chceme nebo ne, je tady stále babišovský, antibabišovský svět, tak kdo tohle to říká, tak většinou jako nakonec skončí v tom babišovském nějakým světě. Skončí v babišovském světě a skončí podle mě v SPD. To jsou voliče SPD, Dobrý, kolory, a ty to a pořád, Ty to pořád teda rozebíráš proto, proč? Že si myslíš, že kdyby volilo baštu 15-17%, tak bys tam nemusel dostat do druhého kola. No, protože nemá kde ty voliče vzít. Oh. Jak, odkud, komu je vezme? Je na 27, což je volební výsledek hnutí, ano, dlouhodobě. Tak komu je vezme? Hele, a to... Jako budou, budou po osvobozujícím uh, rozsudku z pondělka nějací voliči Danuše Nerudoben nebo Petra Babičina? Ne, Bavola, ne, ne, kteří ne, řeknou, ne, ne, ne. Andrej Babičin neudělal, tak už ho konečně můžeme volit? Nebo... To, dobře, já bych s tebou souhlasil, kdyby ty mrtvé hlasy, zhruba 10% mrtvých hlasů uh -huh. má dneska Fischer a Hilscher. Ano. A kdyby je rozmrazili... Kdy, no možná víc. A kdyby je rozmrazili a rozpustili v tom v druhém světě ve prospěch Nerudové a Pavla, tak jsem o tom schopen uvažovat. Jinak absolutně no, no, ne. o, tom já mluvím. O tom mluvím celou dobu. Že prostě, aby Andrej Babiš nepostoupil do druhého kola vůbec, tak by tyhle dva museli odstoupit a s dramatickým způsobem podpořit ty dva. Nikdy, ne, nikdy nevíš, jestli se to stane stoprocentně a nikdy nevíš, Jestli lidi řeknou, podporujeme Petra, Pavla a Danuše Nerudova, vyberte si koho z nich. Jestli dostane Petr, Pavel a Danuše Nerudova na půl, anebo se všichni přikloní k Petru, Pavlovi a k Danuše Nerudova, to nikdy nevíš. Ta šance je velmi malá. Ale pokud tyhle dva budou kandidovat v prvním kole, tak se to nestane určitě. Jo, to je jako jednoznačně. Právě jste doposlouchali část podcastu Keci a politika, která je a bude zdarma. Pokud chcete slyšet finále epizody a odpovědi na dotazy podporovatelů, předplaťte si náš podcast na adrese keciapolitika.cz. Tím napřímo podpoříte naši tvorbu a získáte možnost soutěžit o účast na speciálním setkání zvané Backstage. Díky, že nás podporujete a naslyšenou zase za týden.